pojďme dál. Kontrola ministerstva vnitra, pane tajemníku, státní správy, to je váš úkol. To byla kontrola samostatné působnosti, ne státní správy. Já jsem podrobně o té kontrole mluvil na pracovním zastupitelstvu. V materiálu tady v důvodové správě máte stručně napsáno, co je. Podstatné je, že ty nedostatky byly již odstraněny. Pro zastupitelstvo z toho vyplývá, že při volbách určitých orgánů se musí postupovat celá jasně, aby to nedalo příčinu k tomu, že některé ty usnesení můžou být zpochybněny. No, takže, jak píšeme, nehrozí žádné sankce a je zvláštní, že ta kontrola byla poprvé za poslední desítky let. Protože když se třeba dělali kontroly auditu dvakrát ročně, tak jsou tam spoustu nedostatků, které jsou průběžně opravovány, upozorňovány na ně. Tady se prostě tohle to nikdy nedělo. Ale že myslím, že to není, nemá to žádný vliv na další. Takže děkuji. Vyjasnit to se snižování počtu pracovníků. Nebo zvyšování. Není zpříslušení ministerstva. Říct ještě, že není důvod, aby se nějaké ty chybičky jako někde napadly opakovaly. Myslím, že už se nebudou opakovat. Dobře, Jirka. To je otázka z bodu 9 té zprávy ministerstva vnitra vyplývá, že by se měli na zastupitelstvu přijmout usnesení, kde budou konkrétní úkoly s konkrétní osobou osobou. Konkrétníma termínama, místo toho přijímáme usnesení, který na vědomí, tak jednou bych rád upozornil na tenhle rozpor, který předpokládám, že jste se vytrávil. Jestli všímám, že to se míní to, že jsme jednou měli, takové usnesení jsme na zastupitelstvu měli, když byly nějaké ty dostatky v tom obvyklém zkrazení. A to se mínilo tím, my jsme to projednávali, že to jsou úkoly k odstranění těch nedostatků. Ale jestli ještě odstranění nedostatky byly odstraněny, tak to bylo už neplatné. Jo, to byly termíny a konkrétní úkoly odstranění těch nedostatků. Samozřejmě, že jak tam píše, se nějaké byly tak překonány, že už nejdou odstranit. Takže se špatně se zvolil člen finančního výboru, tak to už odstranit nelze, protože to je úplně velký úkol. Tak, já už ještě usnesení. Usnesení číslo 10. Zastupitelstvo města vede na vědomí protokol ministerstva vnitra o kontrole výkonu samostatné působnosti svěřené orgánu města Lipčice nad Vltavou provedené dne 21.6.2018. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o již provedené nápravě nedostatků a o povinnostech městského úřadu rady města a zastupitelstva města postupovat souladu s příslušnými ustanovení zákona obcí a informačního zákona. Kdo je pro přijetí usnesení? Můžu to, počkejte, bo vás vraťme to. Já jsem mluvil, ale ještě tady říkal něco o tom, že to mělo být něco jako naši závěr, co s tím dělal, kde je to zodpovědný. Jestli tam mělo být, když tam třeba taky bereme na vědomí, takže třeba pan tajemník se tady na starosti, to je to rád, bude pořád. Ale zodpovědnosti jsou v tom, že městský úřad, to jsem samozřejmě měl všichni zaměstnanci, rada města i zastupitelstvo města, že se týká hlavně samostatné působnosti. Takže odpovědnosti jsou to ty tři orgány, ty jsou odpovědné. A tam bylo prostě jenom tady na vědomí, nebo tam žádný odpovědnosti? No, protože ty nedostatky jsou odstraněny. Tam není termín odstraněny. Oni chtěli vyloženě odstranit. Takže tím, že je to všechno odstraněno, samozřejmě já mám teďka spoustu povinností vůči ministerstvu oznámit to, vyvěsit a tak dále, takže tam jsou ty úkoly. Ale zastupitelstvo žádné termíny nevydá, protože byly vysvětlené. No, co tady, ty věci děláte, tak to, že to je odpovědné, to tam vyvážou, ne? Prosím. Napsat tam, že to je odpovědné, že děláte, já to nejsem jenom já, že jsem to vědět. To je pan starosta jako šéf. Jo, to bylo napsáno. Je to úřad. Velice velká. Sice komplikovaný vztah mezi samostatnou a státní stranou, ty věci se prolínají. Myslím, že by odpovědí. Já tedy nechám tedy hlasovat o tomto usnesení, kdo je pro přijetí usnesení. Takže 14. 14. Kdo je proti? Zdržel se.